Tak pojďte, pojďte. Tady pokračování. Díky. Počkej, počkej. Co pak se děje? Ale uschla nám kytička a nemáme žádné nové semínko. Tady jich pár máme. No pak vy jste zač? Musíme je nasadit. Uvidíme, co z nich vyroste. Stávej semínko, volala, bude z tebe přijala. Stávej semínko, volala, bude z tebe přijala. To je nějaký lenost. No opravdu, je to nějaký ospalec. Podíváme se, co nám vyrostlo. Je, podívejte, nádherná fialka nám vyrostla. Úplně nová, čerstvá. Ta je krásná. To je brambora. To je brambora? Jo. Pak zkusíme ještě jednou. A pořádně. A zkusíme to všichni. Chytneme se za ruce, pojďte. Znáte tu písničku? Ne. Tak se přidáte. Takhle pojďte, pojďte taky, kluci, taky. Šup, za ruce. Stávej semínko, holala, bude z tebe fiala. Stávej semínko, holala, bude z tebe fiala. Ale my se tady zpívám sám, tak ještě jednou a pořádně. Stávej semínko, holala, bude z tebe fiala. Stávej semínko, holala, bude sebe. A já jsem zvědavý, co nám schválně vyrostalo. Podíváme se do té překvapení. Šup, a jsou to srdíčkové květinky. Tak si vemte. Vidíte, co vám vyrostlo. Na každého bude. A můžete pokračovat. Já radši tu bramboru. Radši tu bramboru.